Dobrý den, já jsem Šedran a vítejte u 139. epizody ze série Hearthstone Heroes of Warcraft. Čtvrteční taverna Brawl je opět tu a s ním přichází. Doufám, co novýho. O, to vypadá nově, ok. Idols of Azeroth. Pokaždé si líznete kouzlo, když chcete opravdu miliona? Ha, už ne! Deck je sestavený z 30 Raven Idolů. A můžete si diskovnout, co zrovna potřebujete. Oho, ok. Takový pocit, že to asi bude teď oblíbený Taverna Brawl na dělání questu. Když už jsem u questu, tak mám takový pocit, že mám quest na Warlock, takže bychom mohli tam nadělat pár bodů. Jo. A jinak teda, nejlepší spily pravděpodobně má mage. A když diskovneme miniona, tak je tam asi 14 větší šance na class miniony. Otázka je, kdo má lepší miniony. Rok by mohl být zajímavý, protože tam jsou combo karty a vždycky, když něco diskavnu a vytáhnu si to Ketora kombiny za jednu manu. Ok, zkusíme Warlocka, zkusíme Mage a třeba Ruga. To zní jako plán. Brawl! Ok. Docela dobrá ruka, to mám takový pocit, že si nechám. Něco mě říká, že tady ten brawl bude strašně dlouhý. Každý kolo discover, kolo potom discover, potom discover. Něco zahrajem a dáme discover. Minora. Wilfred Fizzlebank. Jako když mě polevní kartu jednu manu. Nope. Coin? Proč ne? Ha! Milhouse Manestor? Wow, ok. Když takhle na tím přemýšlím, musím právě discovnout 3 legendy v jednom discoveru. Jak často se asi může stát tohle? Ok, čas navíc discoveru. Dej mi. Miniona. Dark Peddler. To je dobrý, ok. Máme co hrát v dalším kole. Dalšího miniona. Giroxus. Samolik portál. Giraxus, ty. Ok. Tomu neodolám. Ok. Čas na Soulfire. Hungry Crab pravděpodobně bude lepší než Light Warden. Sylphinly asi nepotřebuji, protože to je asi ta nejlepší hrobilita. Takže Hungry Crab. Ok, a teď mi nějaký kouzlo. Demon Vrat. Dark Bomba. Hellfire. Hellfire, Demon Vrat, Dark Bomba. Všechny tři jsou dobrý, ty. A je. Varlock má celkem docela dobrý spell, když tak na to tak koukám. Ty krás. To je rychlost. Tyjo, ten rok úplně jede s tím výběry. Raven Idol. I must choose. Tak. A je vybráno. A miniona. Master of Ceremonies. 4 dvojka za 3. Hungry Dragon je dobrý. Ok. Hungry Dragon, Hungry Crab. Wow, to kombo. A tohle,
Tohle pravděpodobně hraju v dalším kole, tohle až vyvolám toho Murloka k hostím. Tohle hraju v šestém, sedmém, okej, okay. Si můžeme vzít spál, bych to viděl. Třeba Hellfire. Proč ne? Darbomba tobě, kámo. Ho! Oni vidí. OK, OK. Murloc. No nevadí, OK. Mohli dojít konečně ty Raven Idly. Nebo tady ústu. Krása, už jsem mu potěl ruce, už neví, co bude dělat. O! Oh. OK. Takhle pro mě vyšlo celkem dobře. Justicar? Jasně, Justicar. Jej. Druhý kart? To je ono. A pojď, zahraj mu Luka. OK. Ale by nemusel být žádný problém, protože ten discount teďkon Mortal Coil. Ha, ha. A nic, OK. Power Whelming. Mortal Coil. Ha, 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 ha. A nic, OK, tak jo. Shadow Flame. Shadowflame. Mortal Coil. Ha, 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 ha. Ha, Implosion. Okay. To stačí. Oh. Jenom dva. Myslím, že jsem si mohl vzít Demon Heart, když tak na to zakoukám. No, třeba se Shadowflame bude honit, ale když už mám teďkon vlastně dva plošňáky u ruce, asi jsem si měl vzít Demon Heart. To by bylo lepší. Buffovat jednoho impa, jít do útoku. Lol. Tak jo. To je dobrý nářez. Co chcem? Spell? Miliona? No, miliona. Doomslayer. A tohle je celkem dobrý. OK. A k tomu ještě nějaký spell. A tady je můj Demon Heart. Proč ne? Ten Bolf je tak mrtvej, ty. Ten Bolf je tak mrtvej. Pojď, sundej si na Geralt, tyjo, ten Daemonče. Pojď, pojď, dej si 4 damage do Bolfa. Ty a ten Bolf je tak mrtvej. A, já nevím to, okej. Okay. A dokážu ho zabít? 5 plus 4, 9. Tady to nedokážu zahrát. Třeba něco discountnu. 9 plus 5, 14. Potřeboval, takový špatný číslo. Shadowflame Power Overwhelming, to zní jako sranda.
OK. Další power overwhelming. Nope, mortal coil. OK. Huh. OK. Nejdřív utok do Bolfa? Je to jedno. Jo, je to jedno, kam zautočím. Joink. Víc discoveru, víc discoveru. Dejmi, dejmi, dejmi. A to je dobrý, OK. Jdem do něj. I krásu. To je v pohodě. Tak je v pohodě. Doomguard discardne Sky Captaina a Karaba a já ho potom nabuffuju Demonheartem. Easy game, easy. Sakra. to nevyšlo. Tak jo, spell. Ten je dobrý. Jo, má 10 money, jo, ten je dobrý, okej. Okay. Jojk, 8-8. 80 teda. A hurá face. Čím by mě dokázal zabít? Eviscerate, eviscerate. To je 4-8. Cold blood, jo, cold bloody, jsou taky celkem hope. Ouch. Spell. OK. Sedm, osm, devět. Technicky za to je to lítl. Technicky za to je to. Počkat, vždycky je to lítl. Tak nic. GG! Oje. Warlock má OP spely. Tak jo. Tak a teď se teda podíváme na ty klasy, který bych teda řekl, že jsou dobrý. Jednak Jaina. Kvůli dobrým spellům a potom se podíváme na Rouga, že má tam kombo. A to je dobrý. You asked for it. OK. Tak jo. V první Discover Flamemaker. Dobrá. To si nechám líbit. A pojďme ještě jednoho. Sudsweeper. Freshman Vendor. Dragon Egg. Sudsweeper. Vypadá, nejsou nic. OK. Water Elemental. Grim Patron. A Water Elemental. Jo, proti Rougovi. Určitě. Tak, abych to viděl na Sudsweepera. Začneme to ládovat na to pole.
OK. Není problém, není problém. Ten stejně jde face, takže toho se vůbec nemusím bát. Takže Discover Sub je celkem docela silný. OK, to je celkem v pohodě. A pojďme. I serve the Fire Lord. Discover spell. Unstable portal? Jasně. A bomby je. Discover spell. Rozbolt? Rozbolt. Oh yeah. Flame Waker Pova. Už se ani nedívám, kdyby na to použil něco jako Assassinate, aby to zabil. Nebo Discover Spell Eviscerate. A otázka dne je, máš Eviscerate? Nope. Samý sapy a vanyše. OK. Tak jo, v tom případě jdeme pro dalšího Flame Waker. A nebo dále Real Spinanta. Ten je jako podprůměrný. Takže když jsem Commander bude lepší. Ach. To nevypadá moc dobře. Chicken? Jasně, okej. Okay. Trochu polodíme Unstable Portal. A jdem do něj. Frostbolt? Nope. Já věřím, že v tenhle ten okamžik už mě stačí jenom Discover Spell, Discover Spell, Discover Spell. Fireball, Fireball, Roaring Torch a nějaký Frostbolty. A mohlo by to být? Dokonce i Frostbolt, Icelands by fungovala? Jo. Vidím před sebou pouze jednu cestu. Face. Si prohlíd 12 karet a říkal si, tak to jako ne, jdu to odinstalovat. OK, tak jo. Duplicate? Jop. Call of Cold? Jop. Okay, intellect. Vlastně byl portal. A GG, OK. Šel to odinstalovat. OK, tak jo. Rangy Pova, tak. Se lehce zdráhám jít toho Rouga, protože jestli ten poslední člověk taky bude mít Rouga, tak to jak nějak nemá cenu, protože ty karty stejně uvidíme. Myslím, že bychom mohli zajít něco trochu jiného. Kdo ještě má nějakou synergii se spellama v class kartách? Popravdě Rouge má ještě synergii se spellama v class kartách, jo, preparation, takže jdeme Rouga. Jej, Rexxar. A pojďme. A, Fiery Dragon? Ten celkem dobrý. Pokud se vytáhne past, což bych pravděpodobně asi udělal, popravně být Hunterem, protože je tam Beard Trapa, Freeze Trapa a potom Explosive Trapa, tak to bude velký problém. Ale až v dalším kole.
schválně si hledá tu past. Technicky za to má coin na to, aby tu zahrál. Asi ne. Žádná past. Není to past. Oh yeah. Dej mi. Víc takových. Oh yeah. To je ono. Abusive. Flash Eating. Dragon Rider. Abusive. Se krásně hodí celkem. Popravdě můžu zahrát Abusive a potom agenta ani nemusím to kombovat pomocí tady toho. Jež asi by to bylo lepší. Ha! This guy's toast. Abusive? Radši bych se podíval na dalšího minuna. 2-2 s coinama? Nebo ships cannon? To se taky celkem jednoduše na kombi. Máme coinistu. Musím si dávat bacha na explosive shot a ten druhý power shot. Je v pohodě. OK. Čas na kouzla. To jsou ty správný kouzla. Tohle zabít tohle. Tohle na tu stranu a já chci víc kouzel. Blade Fury, OK. Dobrá. Assassinate? Nebo Blade Fury? Assassinate. OK. Tohle hrajem. S někam sem? No to je jedno, popravdě. OK, jak si to ještě nechám. Oh je, to je ono. To je jak v aréně, tyjo. Člověk poskládá balík, akorát ho skládá za chodu. A je to trochu lepší než aréna, protože si může vybrat mezi tím spelem a minionem. OK. Vím, co mi chceš říct. Face is the place. Čičink. Mi spell. To je ono. Full face. 3 plus 4, 7. OK, jdem tímhle. Šáky mrtvý, Hunter. Šáky mrtvý. Co děláš, hraješ kontrol? Máš tam pěknou silvana. Škoda, že tohle kolo neumírá. Krásno. Schválně, co hledá? Já bych asi hledal explosiv trapu, kdybych byl jím. Pomůže mu to? A to je taky dobrý, taky dobrý. Explosiv trap nenašel, ale tohle je dobrý. Spell. Hunter's Mark. Mi ušetřilo jednoho psa. OK. Hunter's Mark na Sylvanas. To by byla dokonce legitimní strategie. A test má nasilováno zautočit stejný útok. Ukrát by tohle a mohl by rovnou útočit. GG! Oje. Bam! Vodnička, ještě vytáhneme nějaký spell, třeba sapík, jasně. Podívej, ještě mám tady to oče. Jo, Rogue je v tomhle hodně dobrý. Asi bych doporučoval Rogue do tady toho brawlu. Každopádně, to by teda bylo, co by za tady ten brawl. A mimochodem, ještě otevřeme teda nějaký peky. Mimochodem, v nejbližší době pravděpodobně z tady toho videa, double epic, hustý. Mimochodem v další, a Golden Common. V nejbližší době teda videu z tady toho Hearthstone ještě další videa. Preparation. Jak příhodné, to je ono. A Blood Knight. Protože teda jednak už byly oznámeny všechny nerfy a co budou teda v další expanzi, nebo respektive přední, nebo ve stejný okamžik, takže v další expanzi. Takže to vyjde v nejbližší době a potom bych se chtěl ještě podívat na TGT karty. Jo.
A taky na tady tu kartu. Code Rider, OK. Tak, a vzhledem k tomu teda, že už... Já už teda vím v tenhle okamžik, jaký karty jsou nerfnutý. A tak... Bych docela taky chtěl časem udělat nějaký velký disenchantování, protože se mi válí hromada karet, který absolutně nikdy nezahrou. Jako třeba tady těch 5 v kolekci. Tak, takže tohle by teda bylo všechno pro tady tu epizodu. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak to teda ode mě bude všechno, děkuji, že jste se na tady to podívali. A naschledanou.